No jo, už jsou mrtví! Tak já vás tady vítám u nové série, která vlastně nevím, jak dlouho bude, ale bude, protože v Pocket Edition jsem ještě žádnou sérii nedělal za mikrofonem a CZ. Já se tady soustředím na zombíka, doufám, že mě napadnou. No, mám zapatlaný monitor a se mnou je tady Prasex. Ahoj, Nevím, jestli ho moc slyšíte, on stejně moc mluvit nebude, protože a jelikož. Masere, tamhle zombík. Kde je zombík? Tak pojď na něj. Buď ho zabijem, hele, nalákej ho na sebe. Já ho taky hitnu. Je, teď jsem ti ubližil. Budeme žrát Rotter Flash. No tak. Mám srdíčko. Tak utíkej, já ho zabiju. Snad ho zabiju. Kde je? Bohužel musím natáčet já, protože on Prasex nemůže. Že jo, Prasex? Jseš jenom srdíčko, co? Jo, nebo půl Mám! srdíčka! Hele, pavouk, tak mě teď. Jak tě mám ochraňovat? Ty vole, já tady zastavím, ano, zastavím tady všechno. Koukám, že můžeš ho hitnout, když je ve vodě. Já vím, ale... Jinak, jak jste si mohli všimnout, nemusím to říkat, hrajeme 14 build 6, sestavení 6. No, já ho zkusím zabít. Ježíš, já mám půl srdíčka. No, nech ho tam skákat. Já se půjdu s ním tulit. Ne, on jde ke mně. On má rád mě! Tak jo. Tak jak seš na tom? A ještě za prdeli mě bouchnul Creeper. Je nám úplně jedno, jestli tuto sérii budete sledovat nebo ne, že jo, Prasex? Jo. Nebo Neděláme, nedělám, nebo ne? Nebo je tady pavouk? A! Hrajeme to úplně na druhou úroveň, na Paceful, ne? Ale to je dobrý. je to vidět, A. Jauvajs, ty vole. Začátky jsou velmi kruté. Jinak už jsme tady zkoumali za kamerou, kde budeme bydlet, nebo já jsem spíš zkoumal. Prasex přišel. Já jsem zkoumal dobře, já jsem se zastavil. Prasex přišel z toho. Hej. Odkud jsi to vůbec přišel? Ze záchodu. No, ze záchodu vlastně, no, tak... No, tak Prasex, Tak pojď. si Kde vykopněte seš? blok. Hele, otoč se, vidíš můj nick? Ze spoda. Tak utíkej za mnou, dělej. Pojď, já ukážu tady spoluobčanům a divákům, na co se budou dívat v brzké době. Já Je se tam teda... skeleton, takže vypadni. Já vím. No a je tam ještě jeden. Já si dám Rotter Flash. No, ale aspoň se mi doplní srdce. Oh, oh! No, Pardon, tak co? třetí smrt bude. Pojď, vyprdni se na hlínu. Hlíno. Dělej, já zase. Is dead. Pojď za mnou, dělej. Ne, tady jsem domeček. Ježíš, na domeček se vyprdni, budem bydlet na ostrově. Tamhle, na ty skále. Kde seš? Tady za tebou, ne. No, za mnou nejseš. Tady. Jo, tamhle. Máme tady IB. Tak. Je, teď jsem si splet směr. Musíme opatrně au dolů. Masere? No, už seš tam, kam jsem tě nasměroval. Hele, sebral jsem XP, kam jdeš? Kam jdeš? Tam nebudem bydlet. Já vím, že ne. No, co tam chceš? Dřevo. Dřevo je tady. Já vím. Ježiš, vidíte lidi? V krásném biomu. Je! Zase tady. Pojď, dělej, potřebuji jít někam do prčic. No. Tak já jdu na ten ostrov, doufám, že uvidíš. Doufám, že se zase nezabiju. Jo, doufám, že se masa nezabije, protože u mě to je tak... Je Jo. to nějak tak Jednou za máta. 10 let se zabiju, že jo? Jo no, tak jak to masera bývá? Maseřina No to lidičky víte, no. Maseřina je dřina. A co lidi, jak se vám
líbily Mission Odvalen. A Missiona má každý rád. Teď mě napadlo, jak jsi říkal, Mission Orale. To jsem ještě neudělal. Jo. No jo, tak já musím možná domyslet a vymyslet a zamyslet se nad tím, jak Mission Orale. Tak tady budem bydlet. Já těším dřevo. Ještě jeden aspoň kus dřeva potřebuju. No, já nemám kámen. Jenže musím najít cestu, bohužel Mišona už nemá každý rád, on akorát dokáže zvedat svůj prst. No, Mišona má prst každý na vesnici a prst na myši, to znáte, víte co? Prs, tak pojď, kde jsou, tak já si tady udělám stoleček. Říkám stoleček, ne? Au, něco mě tady zabíjí. Ježíš, čarodejnice! Ne! Čarodejnice mě zabila. No. Ty logo lidičky, víte, jaký mám je. Problém? Já se nemůžu zombici. Na skálu. Já můžu. Paní domů. Paní domů nejde. Paní domů, běžte, vypadněte. Mám tady další rotra. Kde seš ty vůbec? Kam se vzdálil? Já potřebuju vynalézt aspoň schody. Já potřebuji vynalézt, jak se vlastně vůbec... Počkej, a kde jsou? Jsem hned za tebou. Za mnou je pavouk jako. Skelet, počkej, spider. Skelet on spider. To už bude den. Super, zabrzo. Čau, masere. Tak jdeme na tu takovou něco. No a teď jsem dezorientovan. Jo, tamhle, před náma to je. Tak pojď. Dělej, musíme se tam zakempit. A já už mám jenom asi 3 HP. Takže toto bude náš hrad. Tady někde bude náš most a takový ty věci. A musíme zabít... Masere, víš co hlavně? Poslouchej. Skákej z té skály pomalu. No já bych spíš mám radši... Mám půl srdíčka. Počkej, tady jsou 2 skály. Oni jsou tady, takže tady bude i hrad? No tak, ano. No tak se zabídlíme, no skáču velmi pomalu. Zabídlíme se nejdřív tady, lidičky. A s ním, protože s ním. Máme tady i dokonce klej. Máš rotten flesh nebo tak něco, tak to je podobné. Potřebuješ se nažrat? Mhm. Jo, tak já musím najít cestu. Jsem na tom zdravě. Já dělám potápku. No tak. To víte, když je člověk za... Ale ze zádu to vypadá... Kde seš? Už rozjedu. Hele, cholobotnice. Mám tam dřevo, zkuste ho sebrat. Takže jo, lidi, my se s váma rozloučíme. Ale můžeme to trošku přetáhnout. A zase příště, jestli se vám tohle začíná páčit, je to začátek světa, tak dejte nějaký názor a takový ty věci, co? Ano, samozřejmě. Jo. A budeme pokračovat, ale stejně, když nedáte názor, tak budeme pokračovat, protože nás to zajímá a děláme to jenom pro vás a pro svoji zábavu taky. Masere, a pro ostatní. K tobě, jo? No tak se pojď podívat. Kde seš? On je fakt den. No, jasně. Ne, jsem si dělal srandu. Víš, co musíme? To trošku přepálit. Protože takovýhle, když jsme začali v noci, tak... Co jsme udělali? Neudělali jsme nic. Prasek si, víš co? No. To je... Měl by ses konečně... Můžeš se na mě podívat? Ano. Otoď se na mě! Ne, a podívej se nahoru. Tak. Kdy se voholíš? Já. No, kdy se voholíš, co? Já nevím. Ale asi za 14 dní. Ježiš, jsem si nějak něčeho šňupnul, asi toho čerstvého vzduchu. No, člověče, asi jo.
Tak lidi, pro dnešek by to bylo všechno.